Odpadu zdraží jen mírně. Bohumín zvolil pěveckou superstar a mladí hasiči předvedli svůj Bohumín má rozpočet na rok 2018. Bytový dům u autobusového stanoviště dostane nový kabát a ukážeme, kdo patří mezi nové občánky města. Vítejte u zpráv. Bohumín má jako jedno z prvních měst v tuzemsku schválený rozpočet na rok 2018. Plán hospodaření byl jedním z hlavních bodů aktuálního zasedání zastupitelů. Záznam jednání odvysíláme v síti kabelových operátorů ještě v pondělí 20. listopadu od 18 hodin. Z programu vybírá členka zastupitelstva města Věra Palková. Zastupitelé Bohumína schválili rozpočet na rok 2018. V jaké podobě? Rozpočet byl stěžejním programem tohoto zastupitelstva. Tentokrát ve velmi rekordním termínu, už v listopadu, zastupitelé schválili objem 743 milionů pro příští rok s rezervou 15 milionů korun. Myslím si, že budeme rekordmeni v České republice a věřím tomu, že všechny připomínky, které zastupitelé dali, byly akceptovány a rozpočet byl schválen všemi hlasy. Bohumín rovněž vypisuje dva dotační tituly. Jsou to tradiční dotace. První program je určen pro neziskové organizace na sport, kulturu a v podstatě jsou tři typy dotací. Jeden typ je na činnost jednotlivých organizací, druhý na jednotlivé akce a třetí typ na investice. Tady bych chtěla upozornit, že došlo k určitým změnám. Formuláře jsou aktualizovány a těm změnám je třeba věnovat pozornost. Důležitou informací také je, že žádosti budeme přijímat během 14 dnů od 15. prosince do 29. prosince. Na tyto dotace je vyčleněno 6,3 milionu korun. Dalším dotačním titulem je částka určená pro naše školy, kdy přispíváme na rozvoj vzdělanosti a sportu a pobytu v přírodě. Jedná se především o to, že školy si mohou žádat o příspěvek na využití plaveckého bazénu, zimního stadionu, haly sportovní, prostě všeho, co se týče Bosporu. A za další mohou si žádat o příspěvek na takzvané adaptační kurzy a pobyty v přírodě. Jsme zastánci toho, že naše děti město mělo přispívat pro zlepšení zdravotního stavu našich dětí a proto tyto dotační tituly každoročně vyhlašujeme. Široká diskuse se opět vedla kolem Bohumínské městské nemocnice. Je to téma, které je velmi živé v těchto dnech, protože v nemocnici došlo ke změně vedení. Na zastupitelstvu byl přítomen pan doktor Němeček, který vyhověl žádosti města a přijal angažmá něco jako zdravotnického experta. Od 1.11. se stal členem představenstva a zastupitelům představil svoji vizi, jaká by ta nemocnice v budoucnu, nebo jak by ta naše nemocnice v budoucnu mohla fungovat. Je pravdou, že nemocnice pro město velikosti Bohumína je jistým nadstandardem a je třeba si říct, že prošlo velmi těžkým obdobím. Došlo k rozkladu nebo k rozpadu dvou stěžejních oddělení, nejprve chirurgického, pak interny. Jsme rádi, že se podařilo personálně stabilizovat obě oddělení a že dle slov pana doktora Němečka máme šanci, byť to nebude jednoduché, o naši nemocnici zachovat a že stojí za to o nemocnici bojovat. Po velkých bytových domech přicházejí na řadu menší. Bohumín spouští obnovu architektonicky zajímavě řešeného domu z období první republiky. Stojí v ulici 9. května, kousek od Kauflandu. Původně se nabízela hlavně regenerace okolí, nakonec ale obnova začne právě domem. První část plánu proběhne ještě letos.
Za pár let oslaví kulaté sté výročí. Dům z roku 1920 je schován za stromy a keři. I proto jeho okolí vypadá, jako by se tu zastavil čas. To tam v okolí toho domu skutečně není pěkné. Ten dům se nachází v blízkosti autobusového stanoviště a nájemníci si také stěžovali, že lidé si tam do jejich okolí domů chodí dělat v noci potřebu. Takže jsme se tou záležitostí zabývali, pozvali jsme si opakovaně všechny ty nájemníky. Radnice zadala studii, která počítá s obnovením a oživením prostranství. Variantu řešení, včetně parkovacích míst, zeleně a doplňků, si vybrali nájemníci. Jenže do toho zároveň vpadla druhá záležitost, a to je to, že chceme upravit i ten dům samotný. A jsme tedy rozhodnuti, že v roce 2018 se nejprve pustíme do opravy domu a následně upravíme okolí. On se stavebně moc nezmění, ale určitě vzhled bude úplně nový, protože se počítá s tím, že opravíme celou fasádu domu. To znamená, staré omítky, které jsou už vlastně zvětralé s oklepou, dají se nové omítky. Chceme zachovat vlastně ten ráz, který měl, to znamená, tak jak to ten domeček je, tak bude, to znamená, upraví se trošku vchody, to znamená, že tam je porušená třeba zadní vchod, je porušená fasáda, tak se opraví, přední vchody zůstane v podstatě stejný. Fasáda bude mít odstíny tmavě a světle zelené barvy. Je zde 11 bytů, včetně jednoho podkrovního. Na doporučení architektů se dům nebude klasicky zateplovat. Narušil by se tím jeho dobový vzhled. Mezitím vznikají také plány pro úpravy okolí. Již v letošním roce by měl být hotový ten plot, který oddělí zeleň u toho domu od autobusového stanoviště. A pak tam jsou takové garáže, které vlastní soukromí vlastníci. Je vidět, že se do nich příliš nejezdí, někde roste tráva. Někde je takové blátivé okolí toho domu. Auta tam parkují nekoordinovaně, každý to chce mít pod svým oknem. To znamená, je tam třeba udělat do toho pořádek. Konkrétně v tomto úseku vznikne nová příjezdová komunikace ke garážím. Podél ní bude místo pro zhruba 10 parkovacích stání. Tmavě fialovou barvou jsou v nákresu zaznačeny nové přístupové chodníky k domu. Značnou část ovlivnili výběrem sami nájemníci, podobně jako obyvatelé jiných míst, kde se opravovaly sídlišní dvory a bytové domy. Je mi jasné, že tady se jedná o jeden, byť poměrně velký bytový dům, ale když máme v podstatě všechna sídliště hotová, tak jdeme i do okolí těchto domů a ten je ve frekventovaném místě u autobusového stanoviště, takže proč by i tito nájemníci neměli mít pěkné okolí? Jen náklady na obnovu fasády v roce 2018 se rozpočtují na asi 4 miliony korun. Pro regeneraci okolí v roce 2019 nacenění teprve vznikne. Bohumín chystá další obří výsadbu nových stromů. Skoro 550 dřevin umístí příští rok na jaře podél dálnice, a to v ulicích Slezská a Ostravská. Dřeviny mají časem pomoci snížit hluk z autostrády, který místní trápí. Nejvíce 350 stromů najde místo u dálničního mostu a tady v odbočce Klávce přes dálnici. Další bariéra vznikne přímo u ní, poblíž restaurace Češi. Půjde o lípy, duby, javory či habry. Třetí zónou je okolí kaple Pustyňa, ke které povede nová alej z okrasných třešní. K výsadbě zahradníci použijí vzrostlejší dřeviny. Bohumín na projekt regenerace zeleně vypisuje výběrové řízení. Až 80% způsobilých nákladů uhradí operační program Životní prostředí. Město získalo evropskou dotaci. Konflikt, který lidstvo uvítal do 20. století krvavě. První světová válka si vyžádala miliony obětí z řad vojáků i civilistů. Ukončení bojů 11. listopadu 1918 připomíná Den válečných veteránů, dříve známý jako Den příměří. U pomníku padlým v první a druhé světové válce ve Starém Bohumíně se 99. výročí připomněli zástupci města i školáci. Sešli se tradičně přesně v 11 hodin. Čestnou stráž drželi členové klubu branné přípravy Balcát. 11. listopad jako Den válečných veteránů se v Česku slaví teprve od roku 2001. 4000 kilometrů dlouhá cesta jako hold otcům a praotcům, kteří položili životy za svobodu druhých. Cesta poděkování, úcty a pokory. Počin spolku Military muzea generála Sergeje Jana Ingra, do kterého se zapojil i Petr Suchánek z Bohumína.
Dobrovolníci u příležitosti Dne válečných veteránů podnikli výpravu z Česka do Anglie, aby na hřbitově Brookwood instalovali a předali takzvanou vzpomínkovou lavičku. Podobných je jen v Česku na 40. Ve Spojeném království teď připomíná naše válečné veterány, kteří se účastnili bojů o Británii i osvobození Evropy. Bohumín pátým rokem za sebou drží cenu za svoz komunálního odpadu na uzdě. Až nyní si obyvatelé o několik 10 korun ročně za odvoz popelnice a kontejneru připlatí. Důvod? Rostou výdaje i nároky na mzdy zpracovatelů. Město má výhodu ve vlastní skládce, tedy i v levnějším skládkování. Vloni pojala na 9000 tun smetí. Odpad. Průměrný bohumíňák ho ročně vyprodukuje 420 kilo. Půlka z toho končí v popelnici. Cena za nejvíc rozšířené typy vývozu smetí příští rok v Bohumíně stoupne o 4,5, respektive 5,5%. Cena za svoz komunálního odpadu, směsného komunálního odpadu se již 4 roky nezvyšovala a teď dochází k mírnému zvýšení, je to kolem zhruba 5%, ale pořád ta cena bude ještě nižší než v roce 2013. Ten vliv těch položek, mest, ceny energií, nafty, výkupních cen plastů a dalších je významný, protože probíhá meziročně už poslední 4 roky. My nejsme schopni našimi prostředky tady tyto ceny dále udržovat, ale nejedná se o významné zvýšení ceny. My se s tou cenou, kterou navrhujeme a za kterou budeme jezdit, dostaneme vlastně do úrovně roku 2013, respektive ještě před rok 2013. Za jeden 14-denní vývoz klasické popelnice si připlatíme něco málo přes 2 koruny. Jedno vyprázdnění sídlišního kontejneru zdraží zhruba o 9 korun. Sami bohumínští cenu korigují tím, jak poctivě třídí. Ve své kategorii měst jsou druhými nejlepšími v kraji. Jen v loni šlo o skoro 1100 tun plastů, papíru a skla. Roční výnos 2 miliony 800 tisíc korun. Konkrétně teď za poslední čtvrtletí, či za období červenec až září, jsme obdrželi od společnosti Ecocom přesně 726 tisíc korun, což odpovídá tomu 14 těch 2 miliony 800 a naši občané vytřídili 109 tun papíru, 82 tuny plastu a 69 tun skla. A což samozřejmě je významný prvek, který ovlivňuje cenu komunálního odpadu. Již poslední 4 roky probíhá meziročně pokles těchto výkupních cen, zejména plastu, také papíru a to se do toho našeho balíčku taky významně promítá. Osoby žijící sami v rodinném domku mají nárok na slevu za svoz komunálního odpadu. Bohumín je poskytuje 18. rokem. Využívá ji na 250 lidí. Dosud podané žádosti zůstávají platné. Tam nám to připadá přece jenom nespravedlivé, aby platili stejnou částku za popelnici, když jako rodiny, které třeba tam žijí 3 nebo 4, tak tam město poskytovalo dlouhodobě slevu 600 korun a od příštího roku sleva bude zvýšena na 800 korun. Popularitu si získal svoz zeleného odpadu ze zahrad nejen rodinných domů. Hnědou popelnici má přes 1000 lidí. Cena za 18 vývozů od příštího roku 527 korun, tedy o 27 korun vyšší. Ovšem, kdo mimo jiné vytápí ekologicky, má nárok na slevu 500 korun. U občanů, kteří jsou zapojeni do systému Chovám se ekologicky, kde dotujeme svoz odpadu, tak zůstane cena nezměněná 150 korun za celou sezonu. Z toho jasně vyplývá, že město dotuje ten rozdíl mezi 527 korunama a 150 korunama. Poplatek za svoz odpadu v sobě kumuluje veškeré náklady, tedy přepravu, uložení na skládku, ale taky provoz separačního systému, sběrných dvorů i úklid veřejných ploch. Do Bohumína vstupuje vánoční atmosféra. Betlém, poštovní schránka na dopisy Ježíškovi, ukázky řemesel, 80 prodejců. Na vánoční jarmark zve městská K3 v sobotu 25. listopadu od 8 do 15 hodin. Náměstí před radnicí, kino a okolí. V doprovodném programu vánoční show a vystoupení dětí místních školáků. A hned den na to, v neděli 26. listopadu, rozsvítíme uprostřed Bohumína vánoční dvojčata, stromy u kina.
Koncertem je od 17 hodin, podpoří muzikálová herečka a zpěvačka Monika Absolonová. Chybět nebude ohňostroj. Čas vánoční vstupuje do Bohumína o posledním listopadovém víkendu. Přijďte i vy. Bohumínskou superstar čeká životní zkouška, maturita. Do té doby si stihla získat porotu i publikum 7. ročníku pěvecké soutěže. O místo u mikrofonu ve světle ramp letos usilovalo na 50 mladých zpěváků a zpěvaček. Porota poslala do finále více jak 20 nejlepších. Soutěž pořádala městská K3. 23 pěveckých čísel, skoro tříhodinová cesta na vrchol. Bohumínská superstar nabídla 5 věkových kategorií. Největší ohlas měla mezi žáky 7. až 9. tříd. Dívky převládaly. Letos jsme oproti loňskému ročníku, kdy bylo přihlášeno nějakých 47 soutěžících, měli přihlášeno 53. Z toho v dnešním finále uvidíme 25 nejlepších soutěžících. Někteří vsadili na živou muziku, další se rovnou doprovodili sami. Výkony hodnotila porota, ve které usedli zejména lidé spojení s hudbou. Ve výběru letos české a slovenské písničky měly nad zahraničními navrch. Zazněly songy Milana Chladila, Lucie Bílé, Kristýny, Aleše Brichty nebo Lucie Vondráčkové. Ročníku byly velice kvalitní hlasy a jde poznat, že mnohé děti, mnozí z těch zpěváků chodí někam do sboru zpívat nebo do základní umělecké školy. Já musím teda říct, já jsem letos poprvé na Bohumínské superstar, ale sama jsem byla překvapená, že teda byly z větší části vybírány právě české a slovenské písně, za což teda zpěváky chválím a jsem ráda, že to tak bylo. Já viděl jsem to hned, že padla. Jsme nachystali takový gala koncert všech superstar za celých 7 ročníků, protože jsme si říkali, zajímalo nás, co dělají, jestli stále zpívají, jestli se zlepšují, či nikoliv. Takže se na ně těšíme a v lednu zveme všechny 20. ledna všechny do K3 na gala koncert superstar. Bára Gajdová, Vojtěch Mikuš, Barbora Čepová, Bára Lukšová a duo Barbora Čepová a Alexandra Kubiková. To jsou vítězové jednotlivých kategorií. Odnesli si ceny sponzorů za asi 15 000 korun. Vítězkou 7. ročníku Bohumínské superstar pěvecké soutěže je Bára Lukšová! Osmnáctiletá studentka gymnázia Františka Živného se zpěvu věnuje 9 let. Pro bohumínskou superstar si vybrala písničku Sema jsme se, song z Bondovky Spectre. Písničku jsem si vybírala, protože všechny Bondovky, ty poslední jsem viděla a mám je strašně ráda. A ta písnička mě neskutečně zaujala, takže už kdysi jsem si ji teda zpívala, hnedka vlastně, co byla v tom filmu. A právě protože je i taková náročnější, jak na to frázování a na polohu celého hlasu, tak jsem si řekla, že zase můžu předvést něco jiného, že i ty vysoké tony, i ty nižší, tak že to třeba zapůsobí. Je to asi hodně jiné zpívat doma, třeba v koupelně a tady před publikem. Je to určitě jiné. Není tam tréma, není tam v podstatě vůbec nic, co by mě nějak rozhodilo na tom jevišti, takže doma je to mnohem lehčí. Ale i tady se mi zpívalo strašně dobře, protože to obecenstvo bylo úžasné a všichni fandili, povzbuzovali, takže se zpívá dobře.
10 zajímavých míst Bohumínska jako atraktivní cíle výletu, pěšky nebo na kole. Radnice dokončila další stezku za ekopokladem. Informační tabule, soutěžní otázka a speciální kleště, kterými označíte hrací kartu. Tohle najdete nejen u kaple Pustyňa, ale také na náměstí ve Starém Bohumíně, u studánky v Záblatí nebo rozhledny v Polsku. Za návštěvu všech 10 míst odměna v podobě zcela nové cyklomapy Bohumínska nebo Pexesa či látkového frisbee. Hrací kartu najdete v infocentrech. Trasa navazuje na osvětovou stezku pro děti v parku Petra Bezruče. Letos ji navštívilo na 350 dětí a přístupná je celoročně. Projekt v Česku svým pojetím unikátní podpořil Moravskoslezský kraj. Generální ředitel hasičského záchranného sboru udělil 19 prestižních medailí za zásluhy o bezpečnost. Jednu z nich převzal starosta Bohumína Petr Vícha. Sbor ocenil dlouhodobou spolupráci, zásluhy o rozvoj požární bezpečnosti a ochrany obyvatel i nasazení při povodních v letech 1997 a 2010. Slavnostní ceremoniál předávání se konal v zámku Zbyroch v Plzeňském kraji. U příležitosti dne vzniku samostatného československého státu vedení tuzemských hasičů udělilo 95 medailí a plaket. Vánoce a zima námětem pro novou sadu pohlednic. Originální betlém ze Šustí je dominantou sváteční karty, která přeje požehnané Vánoce ze Starého Bohumína. Na další je ústředním motivem tamní kostel Narození Panny Marie. Grafický návrh připravil fotograf Jiří Spáčil pro spolek Přátel bohumínské historie. V jehož klubovně bude pohlednice také k mání. Nový Bohumín reprezentují pozdravy, kterým dominuje vlakové nádraží se zimní tématikou. Motiv Mauglího stezky je pak variantou dětského vánočního pozdravu. A vlastní pohlednice se dočkala také vyhlídková věž v meandrech Odry. Jedno japonské přísloví praví, dítě narozené za dne se podobá otci, narozené v noci je více podobné matce. Zda na tom něco je, či není, mohou posoudit rodiče malých bohumíňáčků. Rodiny, kterým se v uplynulých týdnech a měsících narodilo miminko, pozvala místní matrika na slavnostní obřad vítání nových občánků. Podívejte, nejsem jako paleček, tak mi plenky nedávejte, přineste mi nočníček. Setmělo se a já spinkám, tiše buďte, ani muk. Do doby, než si na radnici vyřídí třeba první občanský průkaz, uplyne ještě spousta času. Dnes jsou v obřadní síni městského úřadu ze zcela jiného důvodu. Je sobota 11. listopadu 2017 a právě začíná slavnostní uvítání nových občánků Bohumína. Rodiče a jejich miminka, narozená v červenci, srpnu, září a ta nejmenší dokonce v říjnu letošního roku, vítá matrikářka Pavlína Ucháčová. Navazuje Vilém Bannert, předseda Komise pro občanské záležitosti. Vaším dítě se přibyl do vaší společnosti další občan. Pravda. Ještě mnoho a mnoho vody uteče, než se naučí všemu, co má správný muž a dobrá žena, vědět a umět. K nejsilnějším okamžikům patří společná rodinná fotografie a zápis do pamětní knihy města. Novými občánky Bohumína jsou Marek Sala, Klára Slaninová, Maxim Sojka, Otto Galatík, Laura Smažáková, Amálie Valová, Sabina Mičková, Mia Matysioková, Bára Ligocká a dvojčata Jan a Matyáš Rozecerovi.
Maminky přivedly holčičky a kluky na svět v porodnicích v Ostravě a v Karviné. Bohumín věnoval dětem praktickou deku a album Moje první knížka. Rodiče do něj zapíší kapitoly začínajícího života. Podobný dárek čeká také na rodiny, které se do obřadní síně dostaví v sobotu 16. prosince, tedy v den, na který matrika plánuje letošní poslední takové setkání. Uzlová štafeta i štafeta na 4x40 metrů s časem kolem pouhé půl minuty. Skvělé výkony předvedli mladí hasiči z Karvinska v hale Bospor, kde se potřetí konala původem bohumínská soutěž v režii místních sborů. Úkoly, které prověřily rychlost i obratnost, zvládlo na 130 dětí. Akci podpořilo město. Radní převzali záštitu. 10 pětičlenných týmů mladších žáků a rovnou 14 družstev jejich starších kolegů. Halová soutěž v Bohumíně patří k nejmladším kláním mladých hasičů v okolí a přesto má ohlas. V okrese už máme 3 halové soutěže. Bohumínskou halu, halu Závadu v Petrovicích a halu Havířov. Takže vlastně od toho listopadu do toho února mají tím halovou soutěž vyplněnou jakou tu činnost. Hadice, proudnice a další výbava. Pro štafetu požárních dvojic klíčové. Nejlepší mladší žáci tuhle disciplínu zvládli za 80 vteřin a starší žáci dokonce pod jednu minutu. Trenéři udělují instrukce do poslední chvíle. Hadici odpojí od hydrantu a? A ten druhý to motá, no? Motá a dobíhá do cíle. No, tak super, můžeme. Běží velitel, oběhne kužel. Běží zpátky, potom běží druhá, první dvojice, jeden vezme hadici, druhý proudnici, ten první rozhodí hadici a pak zapojí do proudnici, roztáhne hadici, oběhnou kužel a běží druhá dvojice. Úvaz na proudnici, tesařský uzel, lodní uzel, plochá spojka a zkracovačka. 5 úkolů pro zručné mladé hasiče, které, když u sboru vydrží, za pár let využijí v praxi. V podstatě většina těch uzlů se dá využít jakoby k nějakému odtahování břemen. Většinou ten tesařský jakoby spíš na nějaké klády, když potřebujeme odstranit a odtáhnout. No a u vás na proudnici se kdysi využíval, pokud se potřebovalo někde proudnice z hadici vytáhnout třeba do poschodí. Lodní smyčka na uvázání člunu, pokud hasiči mají práci na vodě. Trojici disciplín uzavírá štafeta 4x40 metrů. Rozhoduje nejen rychlost, ale také přesnost, důslednost a odvaha. V prvním úseku mladí hasiči přebíhají kladinu. Super, Štěpo, super! Na druhém úseku musí děti přeskočit malou bariéru. Na třetím úseku musí přenést na 5 metrech hasicí přístroj z podložky na podložku, nesmí spadnout. A na čtvrtém úseku musí zapojit 2 hadice do sebe, do rozdělovače, na proudnici a doběhnout do cíle, musí to být všechno pospojováno. Nejsložitější je rozdělovač, protože jak se zapojuje, pak zapojení proudnice, doběhnutí na konec, pak druhé nejtěžší je přeskok přes překážku. Bohumíňákům se dařilo hlavně v kategorii mladších žáků. Tým ze Skřečoně obsadil 3. a družstvo SDH Vrbice 2. místo. První příčku vybojovali mladí hasiči z Těrlicka Hradiště. Ve starších žácích se z domácích týmů dostal nejvýše Kopitov, skončil 4. Medailové pozice obsadili hasiči z Dolní Lutyně Střed, Těrlicka Hradiště a vítězové z Havířova města. Slezská diakonie pořádá setkání rodin dětí se zdravotním postižením. Listopadový díl se věnuje muzikoterapii. V úterý 21. listopadu od 16 hodin zázemí střediska Salome v Nerudově ulici v Novém Bohumíně. Účast nahlaste předem. Rodina a pes. Jaká jsou základní pravidla pro pohodové soužití v jedné domácnosti? Odpoví beseda v centru rodiny Bobeš. Setkání s odborníkem a živými mazlícími pejsky ve čtvrtek 23. listopadu od 15 hodin v herně v Nerudově ulici. Výstup na Linksar, obyčejní chlapy, Dog Power.
Tyhle a další snímky nabídne celovečerní pásmo filmů o extrémním lyžování, zimním lezení, skialpinismu Snow Film Fest 2017 v knihovně v Novém Bohumíně v pátek 24. listopadu od 17 hodin. Řecký státní svátek Ochy oslaví hudbou, tancem a dobrým jídlem. Přidejte se. Řecká obec Bohumín zve na slavnost do Sokolovny v Záblatí v sobotu 25. listopadu od 19 hodin. V programu vystoupí soubor Lycea Řekyň. Hokejová krajská liga mužů pokračuje. V sobotu 25. listopadu vyzve Bospor Bohumín Bčko HCRT Torax Poruba. Hraje se v hale zimního stadionu za parkem od 17:30 večer. Bohumín.cz, záložka videoarchiv. Najdete tam všechny reportáže nejen z tohoto dílu, ale i těch minulých z letošního roku a předchozích let. Další zajímavosti přináší Nové oko. Tipy z městských novin nabízí reportér Pavel Čempěl už za chvíli. A příští týden vás odtud pozdraví Nikola. Já děkuji za pozornost a brzy na viděnou. Scháníte hezké bydlení? 15 minut od Ostravy. Zkuste to v Bohumíně. Město pronajímá zrekonstruované a cenově dostupné byty. Čeká na vás bydlení v centru se zábavou i službami na dosah. Vše máte po ruce, vše je blízko. Moderní kino. Akvacentrum. Parky plné zeleně. Areály pro děti, baby taxi, výlety do přírody a spousta kultury i sportu. Bohumín, město pro vás i vaše děti. S tramvajemi byla v minulosti spojená nejen Ostrava. Soupravy, koleje, vozovny, to vše měl také Bohumín. První tramvaj projela ulicemi města v prosinci 1902, ta poslední o 71 let později. Jezdila úzkorozchodnou tratí, která byla nejstarší v Těšínském Slezsku vůbec a unikátní. Prošla vývojem od tramvaje tažené koňmi až po elektrické vozy. Poslední vyjel před 40 lety, 30. září 1973. Tramvaje měly svou duši.
Byli to řidiči, řidičky, průvodčí a další zástupci profesí, bez kterých by se motorové a vlečné vozy nerozjely. Tři lidé, tři životy, tři příběhy spojené s bohumínskými tramvajemi. Milan Garba z Dolní Lutyně patřil do tramvajácké rodiny. Vzpomínal třeba na to, jak musel celou směnu stát. Sedadla ve starších vozech řidiči neměli. My jsme kdysi jezdívali do Ostravy k divadlu. Představte si, že jsme měli motorový voz, ten zebral 100 lidí a v dva velké vlečáky. To bylo ráno narvané, protože tam nic nejezdilo, jenom do Ostravy ta naše tramvaj. Tak já bez nadsadky vám mohu říct, že u takového divadla vystoupilo takových 400 lidí. Kdy to byla tramvaj, která měla 50 metrů délky, jezdila ta tramvaj pravidelně asi co 20 minut. Ve Spišce co 20 minut. A jinak jezdila co půl hodiny. Na Karvinu jezdila co 40 minut. Až někdy koncem 40. let se postavili k řídícím pákám tramvají také ženy. Veronika Kupková ze Starého Bohumína s nimi jezdila v letech 1957 až 1963. Nejprve byla průvodčí, potom řidičkou. V tramvaji si našla i manžela. Jezdila jsem na Karvinou, Orlovou, Starý Bohumín, Ostrava. Prostě všechny ty trasy, co tady existovaly. Zpětně i momentálně teď, kdyby byla, bych se ráda, velice ráda vrátila, jelikož tam byla hezká práce, dobrá práce, dobří lidé, byly, ty ceny byly na Karvinou a Ostravu jednotné. Kdysi v tu dobu stála jízdenka korunu 40, jak do Karvine, tak na Ostravu. No a byly úseky třeba pásmové. Jedno pásmo stálo 60 haléřů a jak už byly dvě pásma, tak stály ty dvě pásma korunu. V tu dobu se to jmenovalo, prostě tak nazývalo ty pásma. Na historických záběrech působí romanticky. V zimě a v mrazech. Tomu ovšem podle pamětníků bylo jinak. Mrzli cestující, mrzli řidiči, mrzli průvodčí. Přesto i po letech na tramvaje vzpomínali s nostalgií. Paní Helena s nimi byla až do úplného konce. Poslali nám tu poslední tramvaj. To jsme vezli cestujících zdarma. Do toho, to se jezdilo do Hrušova ještě a tak to jako jsme jezdili. No do Hrušova, to jezdilo se za tu Vrbici, právě se jezdilo k tomu trolejbusu. Bylo nám to líto strašně, víte, že my jsme byli na to zvyklí. No bylo nám to líto, že se to ruší a že už bude třeba jít někde jinde do té práce, když já jsem se potom měla jako tak lepší, protože tam bylo teplo už, že v tom skladě a tak už člověk, když měl hlad, tak se najet, kdežto to nebylo, že nebyl čas na to. Hlavně vzpomínám tež, jak říká manžel, nejlepší cestující vždycky, říkám, byli havíři. Víte, oni byli sice takový lidoví, že, ale jinak pomohli, když bylo třeba, nebo když tam nějaký baraba by se třeba byl snažil tu průvodčí nějak obtěžovat, tak to oni udělali krátký proces s tím, víte. Tak jako to jsem vždycky říkal, že nejlepší jako cestující byli opravdu ti a věřití se nás zastali. No a všechno to bylo takové rodinné. My jsme třeba jeli na noční šichtu a ty tam na té zastávce nebyl řidič, který měl službu třeba v Ostravě. No tak jsme počkali na té zastávce, šli jsme ho obudit, počkali jsme, až se oblek a přijel. Takové to bylo, no, nelíbilo se mi to. Takové, víte, to bylo takové domácké, fajné, no. Největší nápor cestujících tramvaje zažili s rozvojem průmyslu. Třeba v roce 1958 úzkoroschodky přepravili v regionu přes 15 milionů pasažérů. A přesto právě už v 50. letech se začalo mluvit o rušení linek. Počátkem let 70. skončili úplně. Dokonce samo nebe pláče.
Říkali si tehdy obyvatelé Bohumína, kteří se v neděli 30. září 1973 přišli rozloučit s úzkorozchodnou tratí ve městě. Před 40 lety vyjeli za sichravého počasí bohumínské tramvaje naposledy. O jejich konci se mluvilo už v závěru 50. let. A stalo se. Třeba v roce 1966 zanikl přímý tramvajový spoj mezi Bohumínem a Karvinou. Další úseky časem následovaly, vzpomíná bývalý řidič a výpravčí Jaroslav Šipula z Havířova. Ten největší důvod byl ten, že vlivem poddolování těch tratí nastaly velké poklesy půdy, že opravdu údržba trati byla velmi složitá. Někde ty poklesy to šlo až na 10 metrů. Tam byly ty poklesy obrovské, že tam tu trať bylo třeba ve dne v noci hlídat, tam museli být dělníci. Mimo to prý byl provoz obecně čím dál dražší. V roce 1973 působil Jaroslav Šipula na ústředním dispečinku dopravního podniku města Ostravy. Vybrali si ho, aby koordinoval zánik tramvají v Bohumíně i jejich poslední jízdu. 30. září 1973 byla smutná neděle. Mizerně, protože bylo špatné počasí, nebylo zrovna nejlíp. No, tam přijelo spousta lidí, navenek se zdalo, že to je nějaká slavnostní událost, protože před budovou vlakového nádraží hrála železniční dechová hudba a tak dále. No ale že by scházeli se tam jak lidé ze širokého okolí, tak hlavně zaměstnanci, kteří opravdu někteří hodně těžce nesli, že definitivně končí, protože určitě k té tramvajové dopravě přilnuli natolik, že se nedobře s tím loučí. Ta tramvaj byla téměř plně obsazena. Do Hrušova, jak říkám, to už byl úsek tenkrát poměrně krátký. Bohumín, nádraží Hrušov, smyčka. Jaroslav Šipula prožil s bohumínskými tramvajemi poslední 3 týdny jejich slávy. Místní úzkorozchodné trati vydržely v provozu nejdéle v celém regionu. Definitivně poslední jízda byla mezi Bohumínem a Hrušovem. Pan Jaroslav v tramvaji nechyběl. Mou hlavní naplní bylo, aby opravdu ty poslední dny ta tramvajová doprava jezdila tak, jak má, aby nebyly nějaké výpadky, aby defekty a tak dále, které by opravdu ovlivnili ten provoz. Totiž to je lokomotiva pracovního vlaku, ta nepochází ze Slezské zemské, ta dříve působila na Karvinské. Nejstarší úzkorozchodnou trať v Těšínském Slezsku připomíná od roku 2001 odkaz na třídě Edvarda Beneše v Novém Bohumíně. Jde o 7 metrů dlouhé kolejové pole. Pochází ze 40. let minulého století a bylo přeneseno od bývalého mostu přes Olši v Karviné.